Dámy a pánové, hlásím se vám ze Skyrimu, z tohoto úžasného místa, z celé krásné říše. A hlásím se vám s novinkou, které už jste si asi to zajista všimli, že stejně jako v Team Fortress 2 byl udělán do Skyrimu workshop, takže můžete teď za pomocí různých programů udělat, vymodelovat a nahrát různý jakoby nový skiny pro zbraně, nebo úplně nový zbraně, nebo naprogramovat nějaký mody. No, pojď ženská! A tak dále. Prostě fantazii se zase meze nekladou. A to je dobře. Páč, není nic lepšího než kontakt s lidma takovejhle. Ou! Oh! Pane bože! Lidie, co to bylo? Ty na mě tady... Támhle před tebou... Ah! Pane bože! Zavolejte někoho! Zavolejte hasiče! Zavolejte sanit... Ne, sanitku ne. Policii, FBI! Muže v černém! Chlapi z 51, rychle někoho, kohokoliv! Ty běž pryč! To bylo. Pane bože. Oh. Poznáváte ho? Měli byste. Pokud jste hráli... A, sorry. Sorry, kámo. No, dragon, just space. Pokud jste hráli Portal 2, určitě tohle roztomilýho týpka poznáváte. Je to Space Core z Portalu 2. A je to tak, jedná se o mod, úplně první mod, který byl vůbec do workshopu dán. Je to od Valve, speciální, který vytvořili vlastně z důvodu otevření toho workshopu. A jedná se o nejen tohle roztomilýho týpka, který ho můžete sebou vláčet v inventáři. Kde je? Tady je. Nejedná se jenom o tohle roztomilýho týpka, ale jedná se o jakýsi navíc quest. Měli by tu být nějaký special quest portálský. Dokonce lze udělat i speciální dovakinskou portál helmu, kde zkombinujete v nějakým oltáři, jestli se nepletu, zkombinujete asi 10 měsíčních kamenů a space core, který jsme právě sebrali. A dostanete speciální dovakinsko-portálskou helmu. Takže hodně zajímavý. Pokud ji seženu, tak vám ji ukážu. Ale bohužel se dá sehnat až v pozdější fázi hry, kam jsem zatím nedošel. Stáhnout tenhle, jako i ostatní módy, je hodně jednoduché. Je hodně jednoduché. No, to se dalo čekat. Je hodně jednoduché, stačí si váš zvolený mod, třeba dám příklad, třeba i tento, který jsem si nainstaloval já. Stačí si ho najít v tom workshopu a dát subscribe nebo odběr a při dalším zapnutí Skyrimu se vám automaticky nainstaluje a takže nemusíte nic nikam vkládat, žádný složitý instalace a tak dále. Hodně se mi to líbí. Je to hodně otevřený. Jakoby pro hráče a tak dále. Fantazii se meze nekladou. A to se mi líbí. Tak jo.
Tak to by bylo asi všechno. Prozatím se vám z tohle úžasného kraje Skyrimu loučí, se s vámi loučí Lord Skeleton, jako vždycky. Čus. Těším se na vás u dalšího videa. A teď se asi půjdu projít směrem do hlavního města. Páč se mi tu nechce nic pohazovat. Takže čus!